Hlavně kvůli tomu, že to je výzva, protože je to podruhé a myslím si, že to bude zase jako velká sranda, říkám výzva. No, jelikož to bylo minulé dosti monotématický a točilo se to kolem mé šikovnosti a zranění, tak si myslím, že to bude v podobném duchu. No. No, já jsem se minule, myslím, ptal něco na pana Odvárku, ale asi ne, asi ty otázky nechám na něj. Jo, já samozřejmě pana Krause mám rád a tu show se mi líbí, takže těším se a budu se to snažit co nejvíc užít, pokud to půjde.